Vážení diváci internetové televize, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal u našeho pravidelného pořadu, ve kterém vám představujeme osobnosti na Hlučínsku, setkáváme se s lidmi, kteří mají k Hlučínsku co říct. Dovolte, abych dnes v novém roce přivítal co nejsrdečněji velitele městské policie v Hlučíně, pana bakaláře Luďka Olšovského. Dobrý den. My se nevidíme, pane veliteli, poprvé, my už jsme tady byli v loňském roce, takže jednak budeme trošičku bilancovat, jednak se podíváme na letošní rok. Nicméně bych se zeptal, po Silvestru, kdy máte pravděpodobně naplno, tak se zeptám, leden je pro vás mrtvá sezona? Tak bohužel leden pro nás mrtvá sezona není, protože jak vidíte sami, venku je kalamita a bohužel my se prakticky od rána do večera nezastavíme, protože s ohledem na počasí chodíme, kontrolujeme preventivně chodníky, komunikace, teďka hodně se stává, jsou rampouchy na střechách, nebo na tom takto kontrolujeme, upozorňujeme majitele nemovitosti, aby si to odstranili, po případě, jestliže jsou převisy sněhu, tak upozorňujeme i lidi, aby sundávali tyto převisy. Pokud se jedná o budovy, které patří městu, tak se snažíme udělat všechno pro to, aby prostě jsme zajistili bezpečnost. Jo, například v pondělí prakticky od 9:30 do 17:00 do večera jsme chodili s hasičem a pomáhali sundávat sníh, ne, že bychom to dělali fyzicky, ale zastavovali dopravu, řídili dopravu tak, aby se něco nestalo. Pane bakaláři, vy máte vlastně tu komplikovanou práci, která vždycky spočívá s lidma, protože lidé jsou různí a různě reagují. S čím se setkáváte právě teď v této době, kdy vlastně jsou takové komplikované spory a záležitosti ve smyslu odklízení sněhu, na koho to spadá, kdo má za to zodpovědnost a podobně. Jak reagují lidé? Ta reakce lidí je různorodá. Někdo přijde, člověk to pochopí a řekne, když za ním přijdete a slušnou formou mu řeknete, pane, paní, prosím vás, sundejte nebo odklidte si tady to a to, protože opravdu ty prostředky nejsou v rámci bezpečnosti. Někdo to pochopí a udělá to sám, aniž prostě řekne samozřejmě. Někdo prostě přijde a řekne, ne, to mojí povinností není, vy se máte starat o chodník, takže se postaráte i o budovu. A snažíte se jim to vysvětlit slušnou formou, střícně, jste s tím střícně, ale bohužel ti lidé jsou podraždění. Berme to ale tak, že prostě najednou, prakticky do konce roku, žádná kalamita nebyla. Najednou s novým rokem, prostě kalamita, berme nový rok, teďka všechno, co se děje a do toho ještě sníh a prostě lidé, prostě mnohdy nevěděli opravdu, kde dřív skočit, jo? Takže mohlo to být i tím, že ti lidé opravdu jsou přivražděni, ale hold, je to naše práce a naše práce je jednání s lidmi, tak si prostě snažíme se, prostě to jedním uchem vejde k nám a druhým uchem to vyjde ven. Dobře, rampouchy, sníh, to je záležitosti letošního roku. Jaký byl loňský rok z vašeho pohledu? Z našeho pohledu byl ten loňský rok prostě standardní jako každé jiné roky. Nebudeme říkat, že jsme měli práce hodně a ty práce taky nebylo málo. No, prostě je to začátkem roku, letní sezona, prostě jezero, Štěrkovna. Bohužel poslední dobou tam je hodně najezdu polských turistů, kteří nám hlavně, to jsou taková víkendová turistika, my nám dělají nepořádek, prostě bylo to rušení, narušování veřejného pořádku, nočního klidu, všechno. Bohužel, ale vzhledem k tomu, že je velmi dobrá spolupráce s policií České republiky, tak prostě se nám všechno dařilo zvládnout. Bohužel i ke konci roku se stalo, že lidé si nedali pokoj a ještě 29. jsme zadrželi jednoho pachatele, který se vloupal do restaurace Pivovar. Ten byl zadržen ve spolupráci s policií České republiky přímo na místě a hned 24. nebo 25. ráno zase stražníci pomocí kamerového systému zadrželi pachatele, který nám vloupal na parkovišti Buchenkova do jednoho objektu. Taky byl pachatel zadržen a přidán policii České republiky. Takže když to zbilancujeme rok 2009, tak prostě byl k tomu vzhledem k náročnosti, tak prostě se nám dařilo, těch pachatelů bylo zadrženo hodně. No, teďka vám neřeknu přesné číslo, kolik pachatelů to bylo,
přestupků prostě jsme řešili taky hodně, hodně jsme lidem pomohli, takže si myslím, že spíše převažují ty Klady než ty Zápory. Jakým způsobem se osvědčil kamerový systém? Kamerový systém se osvědčuje čím dál tím víc. My jsme prakticky koncem roku 2008 rozjeli třetí etapu kamerového systému, kdy jsme přišli prakticky na digitalizaci, takže všechno teďka máme v digitální formě. Takže ty kamery máme na místech, kde prostě jsme je potřebovali, kde je potřebujeme. Samozřejmě ty místa jsme vytipovali ve spolupráci s policií České republiky, kde je velká frekvence lidí nebo velké parkoviště, kde může docházet k páchání trestné činnosti či jiné činnosti přestupkové a k tomu. Takže podařilo se nám pomocí kamerového systému zadržet hodně pachatelů. Prostě když jsme dostali nějaké poznatky posléze, tak se nám podařilo pomocí vyhodnocení kamerového systému pachatele trestné činnosti dohledat. Takže prostě ten kamerový systém se nám čím dál tím více osvědčuje. A ono to i možná i psychologicky působí na ty lidi, že si rozmyslí, jestli něco udělají na místě, které je kamerou hlídáno. Někdy máte prostě lidi, kteří buď to nevědí, že ty kamery tam jsou, tak prostě budou pachat protiprávní jednání i pod kamerama, protože jim to je jedno a někdo se jenom podívá, vidí kameru, prostě neví co a jak, tak prostě přestane. No ale stalo se, že opravdu byla trestná činnost pachána i v místech, kde ty kamerové systémy jsou, ale jak jsem říkal, tak ty kamerové systémy pomohly k dopadení pachatelů. Samozřejmě z těch záznamů, které jsou, tak to není jenom, že ty pachatele musíme zadržet, ale prostě jakékoliv protiprávní jednání, nebo myslíme, že se tam pohybují podezřelé vozidla, podezřelé osoby, prostě ty záznamy z kamerového systému nebo z kamerových systémů zalohujeme a posléze předáme k vyhodnocení policii České republiky nebo kriminální policii. A ta už potom s tím činí další kroky. A já říkám, prostě je to hodně a mnohdy opravdu ta kriminální policie nebo policie České republiky přijde za náma a děkuje, že to se podařilo, to se podařilo, to se podařilo. Já si určitě myslím, že i lidé to oceňují, že to smysl má, protože i malé se volají potom, aby tam měli vlastně místní policii, že se snižuje kriminalita a podobně. Nicméně ještě z takového pohledu statistického, protože vy pravděpodobně máte možnost srovnávání, jakým způsobem se ubírá kriminalita v jiných městech srovnatelných, jako je Hlučín. V čem je třeba vidíte nárůst a v čem vidíte úbytek, v jakých oblastech kriminality? To já si můžu říct, tak ten nárůst, anebo prakticky pořád stejné přestupkové jednání, nebudu říkat kriminalita, je na úseku přestupku dopravní. Mm-hmm. Bohužel ale tomu ve velké míře nebo napomáhají současné zákony, kdy prostě máme osobu blízkou a hodně lidí pachající přestupky na úseku dopravy přijde a automaticky říká, my jsme auto tam nezaparkovali, to osoba blízka. No, prakticky my řešíme, byť městská policie, obecní policie je zřízená na prostě zajišťování veřejného pořádku ve městech, v obcích, tam je prakticky nějakých 75% přestupků máme přestupku dopravních. No, což já si myslím, že by to mělo být opačně. Měla by být veřejný pořádek, potom by mělo být možná občanské soužití majetek a v poslední míře až ty přestupky dopravní. Když to tady to je úplně opačně. Podle mého názoru to je stejně v jiných obcích, v jiných městech, protože co si budeme říkat, narůst automobilu je hodně, rodin má dvě, možná i tři auta a těch míst k parkování těch moc není, nebo prostě jsou různé zóny zákazu stání, kde ti lidé byli zvyklí prostě parkovat a těžko někoho odnaučíte, prostě, že něco nesmí. A kdyby byla vymahatelnost práva jiná, no, tak si myslím, že by to pomohlo. Bohužel u nás ještě jedna nevýhoda, že město Hlučín nemá odtahovou službu. Kdyby byla odtahová služba, já si myslím, že by rapidně ubylo i takových těchto lidí, kteří tyto přestupky na úseku dopravy pachají, protože auto by se odtahlo a potom si rozmyslím, jestli za odtah zaplatím nemalou finanční částku, k tomu ještě pokutu, anebo si například koupím parkovací lístek za 5, za 10 korun a budu tam někde stát 15 minut nebo 3 minuty jenom protože si jdu z bankomatu vybrat peníze nebo se někde postavím na trávě nebo budu stát někde na chodníku.
dotazníku a říct, aha, dneska tady asi nikdo nepřijde, nebo mě nikdo nechytí a budu prostě brát jenom náhodu. Náš čas pomalinku vypršel, my vám děkujeme za besedu s vámi, nicméně ještě takový dotaz na závěr. Kdyby někdo chtěl se na vás obrátit s jakoukoliv radou, pomocí, poskytujete třeba i poradenskou službu, nebo neví si rady někdo s něčím, může se obrátit na vás? Samozřejmě může, my v nemalé míře prostě děláme to, že kdokoliv přijde, tak se mu snažíme poradit. Není to jenom z naší strany, není to pouze činnost represivní, jak by se hodně lidí domnívá, dneska policie nic neumí, než dává pokuty, ale snažíme se jim pomoct ve všem možném. A to je s parkováním, prostě když se stane, co máme udělat, když se stane to, stane se to. Mnohdy se na nás obracejí lidé, prostě přijdou v loňském roce, ve třech případech, no taky usměvavé, když přišla usměvavé v vozovkách, když přišla matka, co mám dělat, já jsem zabouchla auto, klíče jsou v autě a uvnitř mi sedí rok a půl dítě. Jo, takže automaticky jsme se snažili pomoct tak, že jsme zajistili službu, která prostě podemkla auto, zajistila otevření auta, pomohli jsme jim s to, aby došlo co nejmenším škodám. Ale to je ve všem, snažíme se lidem pomoct v dopravě, zřízení parkovacích míst, protože máme vytipované, co mají dělat, když jsou nějaké problémy, mezilidské spory, co dělat, ano, obraťte se, domluvte se, snažte se komunikovat jeden s druhým, protože mnohdy těch problémů je hodně, se nám zdá, domníváme se, že to je prostě taková ta osobní nevraživost, že už to není to, co bylo dříve, soused se obratil na souseda s pomocí ty Karle, já bych potřeboval pomoct, první pomoct, ale prostě to je taková ulita, já jsem ve své ulitě a druhému nepomůžu. No ale my jsme o to, aby když se na nás lidé obrací, abychom pomohli. No, to je prostě těch problémů, co je, tak prostě to bych tady mohl hovořit půl hodiny a ještě nejsme u všech problémů. Určitě. A k tomu se setkáme právě v nejbližší době, protože já si myslím, že to nesmírně zajímavé téma, lidi to určitě zajímá, aby věděli, s čím se na vás mohou obracet, vlastně jakým způsobem vy vůči občanům postupujete a podobně. Takže my vám děkujeme za rozhovor. Hovořili jsme s velitelem městské policie v Lučině, panem bakalářem Luďkem Olšovským. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se na setkání dalšího rozhovoru. Naschledanou.